Okej, hej boys, já jsem bych chtěl. Hej Richarde! No ne asi! Jarda Beats. Richard stále chčije. Dejte mu vteřinku. Vaše kačky, naše sračky, drží žubů, meleš hovna. IKEA není knihovna, IKEA je spotřebovna. Hezle jsou tam pohodový, hezle jsou tam jen pro bohy. Jakmile si dáš tvarušky, otevři nohy jak nožky. Objednávej se za rukou, neutírej prde rukou. Hezle jsou tam jen kvalita, IKEA je realita. Hezle jsem tam sám umýval, takhle to fakt furt nebývá. Kurva Daniel, já to posral, to za mě, nemůžu dýchat. Ty vole Šromarc, to si děláš prdel ze mě, ne kurva chlape? No nic vole, já to jdu přebrat. Richard si stále dává přestávku na chcení. Jedu do Prahy, do IKEA pro nový hajzl. Tam ten z oby se mi rozbil, mé hovna nesnesl. Prosekl se mi bůl jak přetáhnutí mačetou. Bohužel jsem se z toho posral, trenky se už nevyperou. Ještě předtím, než zaskočím pro ten nový hajzl, zastavím se v restauraci na pítečnou klobásu. Tomu si dám dobrou brusinkovou limonádu. Švédské koule a hotdogy si sebou vezmu. No tak Máťo ty vole, zbýváš už jenom ty vole, ty zmrdé hajzle. Seru na to boj, zajebujem svině, jo. IKEA nakupuji každý den, kvalitní hajzlu vždy berem. Gauček pohovky nabídnem, IKEA párky s trežerem. Má své koule jsou život, se mnou Daniel a Richard. Na tracku je nás dost, Stanislav je někde los. Se něm je to u prdele, dneska u Daniela zajebeme. Richard v první track to je, stejně všechny rozjebe. Na scéně to rozjede, beat končí, tak se loučíme. Je to ještě pár sekund servat a stejně nevím co řeknu. Haha, shoutout Richard Bacoun. Ty vole, Richarde, konečně si dochcel, ty vole, to ti trvalo.